jsme měli vybrány dvě dramatizace z povídek z jedné a druhé kapsy od Karla Čapka, ale bohužel s politováním musím dnes teda říci, že maturantkám, což je naprosto logické, se nepodařilo tu povídku dokončit. Navíc tady jednu maturantku Adélku Hladíkovou dokonce nemáme dneska ze zdravotních důvodů. Takže ze dvou povídek, která bohužel uvidíte dneska jen jednu, ale dělali jsme, co jsme mohli, a samozřejmě maturita byla letos přednější, takže plně to všichni určitě pochopíme. Ale každopádně se můžete těšit na povídku, která se jmenuje Případ s dítětem, a představím vám jednotlivé postavy. Komisaře Bartoše hraje Petr Procházka. Paní Landovou hraje Markétka Matoušková. Paní Holubovou Anička Literová. Paní Hochmanovou Kateřina Hersová. A posluhovačku Karasovou a policajtku Klárka Hloušková. Pokud tu detektivní povídku náhodou neznáte, tak vám přeju, ať jste aspoň trošičku napnutí až do konce, jak ten případ bude tady celý jako koncipovaný, co se tam všechno odehraje a jak to nakonec dopadne. Čárek a ty peřinky a to dítě někde odloží. Prosím vás, co by s ním dělali? Já myslím, že se ještě dnes najde. Ale když Růženka bude mít takový hlad, už teď měla pít. No, tak už neplačte a přijďte se zase jít a poptat. Peřinky se určitě poptáte. Kočárek už bychom měli, teď ještě musíme najít to dítě. Kočárek jsme našli v chodbě jednoho domu, kde ani žádné děti nebydlí. Prý tam přišla nějaká paní, že si jen nakojí mimino a potom zase odešla. Tak přece jenom ta osoba chtěla ukrást mou Růženku. Já myslím, milá paní, že ta osoba o to dítě tak stála, že jej nijak nepoškodí ani nesní. Zkrátka můžeme být bez starostí. Ale já chci svou holčičku zpátky. Nám musíte dát fotografii, nebo aspoň popis toho dítěte. Ale pane komisaři, to víte, dítě do jednoho roku se nesmí fotografovat. To prý není dobře, dítě pak nechce růst.
To je pravda. Tak mi to mrně aspoň přesně popište. Růženka má takové pěkné pásky a nosárek. Taková krásná očička. Váží 4490 gramů. A má takové krásné faldičky na nožičkách. A zadeček. A takové prsladké prstíčky. A tak se vám na mámu smálo. Ježišmarja, paničko, podle toho ji přece nemůžeme nikdy poznat. Má nějaké zvláštní znamení? Má růžové pentličky na karkulce. Každá holčička má přece růžové pentličky na karkulce. Pro všechny svaté najdete mi mou holčičku. No, budeme hledět. Tady je otázka, proč ta osoba vlastně ukradla. Přece je to to nejkrásnější na světě. Hergo, tak už neplačte. Uvidíte, že se s růženkou brzo skladáte. Poslouchejte, kdo má tady na stanici 3měsíční dítě? Je na strážníka holuba? Pošlete mě jí sem, co nejrychleji, ano? Děkuji. Ale no tak, ty můj broučínku. Tak na mamku. Dobrý den, pane komisaři. Přála jste se mnou mluvit? Můž mi hnedka volat. Ano, paní Holubová, máme tu případ s ukradným dítětem. Stejně starým, jako je to vaše. Jak myslíte, že by matka popsala své dítě? No, to je takový můj broučínek. Má takové pěkné vlásky, nosánek, má krásná očička a takový pěkný zadeček a faldíčky na nožičkách k zulíbání. A takové sladké prstíčky a váží... No tak to vám moc krát děkuju, paní Holubová, to jste mi moc nepomohla. Ale jak mám popsat svého drobečka? Vždyť je to má málička, pane komisaři, co pak to nevidíte, že je to celý táta? Já nevím, ten nos se mi zdá trochu jiný, snad ty ještě doroste. Dneska jsou ty všechny stejné, jak mám udělat popis? Napište. Hledá se robátko 3měsíční, ženského pohlaví, má vlásky, nosánek, na první se faldíčky a zvláštní znamení. Kolik váží? To stačí, ne? Ty gramy bych tam radši nedával. Takové dítě jednou váží tolik a jednou tolik. Podle toho, jakou má stoličku. No tak vám moc krát děkuju, paní správničková. Poslyšte, co abyste tolik pátrání třeba spolku ochrana matek a kojenců? Jenže my už to máme jako krádež. To je pravda. Bože, chudák máma, kdyby to byly třeba ukradené hodinky, nebo nějaká jiná rozumná věc, ale člověk, dítě. Nastanou. No tak, už bude spát. Nastanou. Náručí kojence. A přitom stropila velkou výtržnost a brajdu. Tak jsem ji sebrala. Paní Landová, co nám to děláte? Vždyť to byla má růženka. Žádná růženka. Ta paní byla paní Lobalová z Budecké ulice. A to dítě její kluk. Tak to vidíte, vy nešťastná osoba. Ještě jednou a my vám s tím skončíme, rozumíte? Počkejte, na jaké jméno, že to vaše dítě slyší? My říkáme Růženka, Didity, Bobeček, Sácorka, Košiláček, Lulánek, Bakaná, Mámina, Tátova, Andílek, Brouček, Ptáček, Zlato. No a na to ona všechno slyší? Ona všemu rozumí. A tak se vám směje, když jí říkáme hav hav, tydlili bydli, bu bu bu. To nám bude málo platné.
Zatracený případ. Děkuju, paní Karasová. To vaše povídání v obří rodině mě přivedlo na myšlenku. Už nepracujte a pojďte se potěšit. Jo, jo, tak kde pak jsou ta štěňata? Dojděte rychle pro paní Landovou a ve mně osobu pro Krista Pána řekněte, co jste zač. Já jmenuji se Hochmanová. Jsem svobodná. A dál? Měla jsem holčičku s jedním pánem. To dítě mi poslední dny trochu spadlo s bříškem. A dvě noci křičelo a třetí noc. A třetí noc? Pokračujte, prosím. Třetí noc se mi postavě kojila a přitom usnula. To se konec konců může stát. Za prvé, vy jste asi byla unavená, a za druhé, to dítě asi mělo katar, takže odmítalo pít. Když jste potom by usnula, dítě se vám udusilo. Ano, to asi ano. Bože, to bylo strašné. To se konec konců může stát. Tak dál. Když jsem ráno viděla, že je moje holčička mrtvá, šla jsem to hlásit na faru. Ale cestou jsem viděla ten kočárek. A tak mi napadlo, když budu mít jiné dítě, tak... Tak co? Tak mi ten pán bude platit velmi dál. Proto jste tedy ukradla Růženku a chtěla jít a odnesla ji domů místo své... ceničky. A kde je teď? Schovaná. V ledničce. Chtěla jsem někde zakopat. Nebo položit. Ale neměla jsem tomu odvahu.
Fajnlandová, tady máte to své meně. To přece není má růženka. Růženka měla jiný čepeček. Hrom do toho, rozbalte to. Jsi to ty má holčičko, ty má růženko, ty má min andílku, ty pusinko. Pro Krista pána, přestaňte, nebo se mou duši božením. Pane komisaři, pochovejte to dítě a požehnejte mu. No jo. Ty sácorko, mámy, tátu v andílku.